Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dnešní případ bude po hodně dlouhé době ze zahraničí. Jak víte, tak já zpracovávám spíše české a slovenské případy. Ale jsou případy i ze zahraničí, které mě zaujaly a šokovaly. A občas se tu teda i nějaké zahraniční kauzy objeví, ale je to vážně, jenom jsem tam. Dneska se budeme bavit o zločinu, který přímo otřásl nejenom celým řeckem. Jedná se o případ, který se stal v roce 2021, možná už jste o něm slyšeli, byl i v českých médiích docela dost probírán. Já si pamatuju na první zmínku v médiích, která byla, že v řeckých Aténách ve čtvrtí Glikanera došlo k velmi brutální vraždě. Zavražděna byla mladá žena, pocházející z Velké Británie a zavražděna byla rukou lupiče, který tento čin provedl před zraky její malé dcerky, před ani roční lidí. Celá situace se měla odehrát takto. 11. května brzy ráno do bytu mladé rodiny vnikla skupina maskovaných lupičů. V té době v bytě spala 20-letá Carolyn Crouch po boku svého manžela, 33-letého pilota Babise Anagnostopuluse a také si jejich dcerkou Lidí. Babis uvedl, že tento gang lupičů vtrhl do bytu a hned ji začali napadat. Manželku přivázali k posteli, jeho spoutali na zemi ve vedlejším pokoji a lámanou řečtinou se začali ptát po penězích a po cenostech. Oběsili na vodítku také jejich psa, někde se uvádí, že byl pes utopen a potom pověšen tak jako tak, tak zabili tedy i rodinného pejska, Fenku, štěňátko Roxy. A babi zdále uvedlo, že je pravda, že v té době měli doma větší hotovost, protože s manželkou koupili přednedávném pozemek a tak měli peníze v hotovosti pro nějaké dělníky. Dále Babis policí řekl, že se lupiči nespokojili s penězi a chtěli víc, prohledávali byt, dokonce přímířili zbraní i na malou holčičku a Babis si prosil a tím neublížují, že jim dá všechno, co budou chtít. Ale v momentě, kdy Karolina začala křičet, tak ji násilníci uškrtili a poté odešli. Ušetřeni tak, který zůstali malá holčička a její otec, který traumatizován volal na tísňovou linku a nyní popisoval policii a příbuzným, co se stalo. Takže hrozný čin. Ale můžu vám teda říct, že já si pamatuju, že už při čtení tady tohoto prvního článku, tak se mi to nějak nezdálo. Každopádně policie jako první tak opravdu pracovala s verzí, jakou se dozvěděli od manžela zavražděné. A zpočátku to tak i vypadalo, že by to tak mohlo být. Rodinu si mohla vyhlednout skupina útočníků, věděli, že manžel pracuje jako pilot, že peníze asi mají, takže proč by to tak nemohlo být? Bohužel Babis útočníky nedokázal popsat, protože prý měli na hlavách kukly, Navíc i chvíli ztratil vědomí, takže byl zmaten a uvedl pouze, že byli tři, někde se teda uvádí, že čtyři, a že muž, který zavraždil jeho ženu, tak byl vysoký, obézní a měl tmavou pleť, takže nic konkrétního. No a jako důvod, proč byl ušetřen on a jeho žena ne, tak prý mělo být to, že Carolin pachateli strhla kuklu, když se bránila, takže ho viděla a proto ji musel uškrtit. Vyšetřovatelé tedy po ohledání místa činu tak neměli úplně na první dojem důvod Babisovi nevěřit. Vážně to napřed vypadalo jako loupež. A do toho tady měli před sebou otřeseného muže, který přišel o svoji milovanou ženu a zůstal teďka s dcerkou sám. Takže smutný příběh. No a pitva následně potvrdila, že Caroline zemřela trýznivou smrtí udušením, které trvalo dlouhých 8 minut. A tady tohle samozřejmě zdrtilo, jak jsem říkala, nejenom Řecko, ale samozřejmě hlavně rodinu, hlavně rodiče Carolyn. A v den jejího pohřbu tak se na ostrově Alonisos, kde se pohřeb konal, zde totiž Kerolin trávila velkou část svého dětství, její rodiče zde žili, tak na tom ostrově se v ten den například zavřeli všechny obchody nebo v televizi se nevysílal nějaký důležitý řecký fotbalový zápas. Opravdu hodně lidí truchlilo, hodně lidí se pohřbu účastnilo a média obletěly snímky, kdy Babis objímá rodiče Kerolin utěšuje je. A byla také zveřejněná fotka, kdy se se svojí dcerkou sklání v náručí nad rakví Kerolin. No a až se později dozvíte, co za těmito fotkami stojí, tak vám bude stejně zle jako mě teď, když to popisuju. Každopádně rozběhlo se teda pátrání a pracovalo se nejprve opravdu s tou verzí, že se jednalo o jakousi skupinu, geng útočníků a samozřejmě každý chtěl, aby bylo případ co nejdříve vyřešen. Dokonce vyšetřovatelé měli po několika dnech podezřelé. V jednom zdroji se uvádí, že na hranicích dopadli muže původem z Gruzie, který měl falešný pas a spojili ho s loupeží, ke které došlo nedaleko bytu Karolin. A jiný zdroj zase uvádí, že podezřelá byla i skupina Albánců, kteří se také dopouštěli nějakých loupeží takže policie měla těch typů asi víc. Ovšem nepracovalo se naštěstí jen s verzí, s jakou přišel Babis, protože, jak víme, tak velké množství vražd páchá někdo, kdo tu obět zná, kdo je jí velmi blízký. No a mezi tím, co teda pravděpodobně jedna část vyšetřovatelů vyslýchala různé tady podezřelé skupiny zlodějíčků, na které teda mimochodem v tomto případě jako nic moc neměli, tak ostatní dále pracovali i na jiných verzích, co se mohlo stát a najednou se začaly objevovat docela velké nesrovnalosti s tím, jak celou situaci Babis popsal a začalo také vyplouvat na povrch, že na první pohled ten dokonalý a krásný pár tak vůbec nebyl dokonalý a zjistilo se, že pár měl nemalé problémy. Dokonce Carolyn chtěla ze vztahu odejít, navštivovala taky psycholožku, které se svěřovala, že se svého manžela bojí. Babis byl taky asi velmi žárlivý, měl jí dokonce do telefonu nainstalovat sledovací zařízení, takže Karolin byla v neustálém stresu, že ji manžel sleduje. A paní psycholožka prý uvedla, že dokonce musela na sezení kontrolovat i dveře, jestli za nimi ten manžel nestojí a neposlouchá je. Takže tohle už byla si myslím sama o sobě velmi vážná situace, a nejednalo se pouze o nějaké jako běžné hádky manželu. A dokonce Carolyn asi v roce 2020 začala schánět i náhradní bydlení, takže to asi myslela vážně, že chtěla odejít. A samozřejmě svoji dceru tak si chtěla vzít sebou. Z jejího deníčku tak se taky údajně zjistilo, že ji měl Babis i fyzicky napadnout a že se s ním chtěla rozejít ještě před těhotenstvím, ale zřejmě si myslela, že ho dítě změní. Takže tato situace určitě byla pro policii velikým výstražným trůhelníkem a svůj směr vyšetřování tak nyní směřovali úplně jiným směrem, než byl původně. Další velká věc, nebo spíše dvě věci, které velmi pomohly ve vyšetřování, tak byly chytré hodinky, a mobilní telefon Babise. Ještě, že ty technologie tady v tomto případě máme, protože při vyšetřování se zjistilo, že údaje tady z těchto zařízení tak se ale vůbec neschodují se sletem událostí, jak je Babis popsal. Můžeme začít nejprve chytrými hodinkami Caroline. Potvrdilo se, že hodinky ukazovaly velmi vysokou tepovou frekvenci jejího srdce, zhruba kolem čtvrté hodiny raní. Tady tato frekvence, nebo doslova se uvádí, že její srdce v tu chvíli bylo ve stavu tíže, a tato fáze trvala právě o něch 8 minut, které lékař určil jako délku jejího umírání. No a čas, kdy tady k tomuto došlo, tak se ale vůbec neschodoval, neschodoval s tím, co řekl Babis. A vůbec nehrálo v jeho prospěch taky to, že jeho telefon, jeho mobil, tak zaznamenával pohyb v době, kdy měl údajně babi sležet svázaný na zemi. A myslím si, že on nikdy neuváděl, že by mu třeba lupiči ten mobil vzali a chodili s ním v kapse po bytě. Takže tohle už bylo hodně podezřelé. A taky v mobilu Caroline našli znepokojivé věci, a to například, že si v tu noc hledala pro sebe a pro dceru ubytování. No a když spojíte všechny tady ty události, co tomu celému případu předcházely, že se Caroline babi se bála, že se s ním chtěla rozejít a pravděpodobně tedy v onen večer, v onu noc, tak mezi nimi došlo k hádce, kdy pravděpodobně chtěla situaci řešit okamžitým odchodem. Bohužel ale stalo se něco úplně jiného. A bylo taky zjištěno, že před smrtí Karolin tak byla odstraněná paměťová karta z jejich bezpečnostní kamery, kterou měli uvnitř domu. Takže zvláštní náhody. No a po zjištění tady těchto informací, tak ještě v kombinaci s tím, že po všech provedených testech z místa činu, kdy se nepotvrdilo, že by byl v domě někdo cizí, tak se vyšetřovatelé rozhodli samozřejmě jednat a babi se odvedli k výslechu, kde už ho ale nebrali jako oběť, ale jako podezřelého z vraždy. Důkladný výslech tak trval celých 8 hodin. No a po této době tak se Babis skutečně přiznal k tomu, že to on zabil svoji manželku. A tady tohle bylo naprosto šokující pro většinu, kdo manželé znal. Já záměrně neříkám, že to bylo šokující pro všechny, protože, jak jsem říkala už dříve, tak já už po přečtení první zprávy, tak mě se na tom něco nezdálo. A věřím tomu, že i ti, kdo věděli, jaký vztah doopravdy ti dva mezi sebou měli, tak si myslím, že bylo lidí, které to napadlo že to nebude úplně tak, jak Babi říká, tak těch lidí bylo víc. Ale na druhou stranu to jeho chování, třeba na tom pohřbu, jak objímal matku Kerolin. tak to si možná člověk řekne, že třeba fakt utočil někdo jiný, že přece by na to snad neměl žaludek se takto chovat, ale on očividně měl a podle mě tohle je na tom asi to nejvíc šokující. Takže teďka už se vědělo, že žádný gen klupičů zatím nestojí a Babis přiznal, že tohle všechno udělal kvůli tomu, že nechtěl přijít o svoji dceru, že kdyby se s ním manželka rozvedla, tak by si ji vzala sebou a on tohle nechtěl dopustit a udělal to teda tím nejhorším způsobem, co mohl. Naštěstí se teda alespoň nerozhodl ublížit dcerce, i když teda jak se to vezme? Já si teda myslím, že on ten útok nějakým způsobem naplánovaný uh, asi měl. Rozhodně to podle mě nebyla nějaká vražda v afektu, i když možná jako neměl přímo stanovený den, kdy to provede, ale myslím si, že v hlavě mu ty myšlenky běžely. A když tu osudnou noc se možná začali hádat a když viděl, že to jeho žena myslí vážně, že chce odejít, tak na ní prostě zautočil. Dokonce internetem klují fotky, kdy chvíli před tím činem, před tím, než byla odstraněna karta z kamery, tak je fotka k vidění na internetu, jak sedí v křesle a houpe tam na sobě tu malou holčičku a přitom si psal s která ležela nahoře v ložnici nějaké zprávy. Takže možná už v tento moment věděl, co za chvíli udělá. On teda potom činu tak všechno ještě nafingoval tak, aby to vypadalo jako loupežná vražda, včetně toho teda, že se neštítil ani zabít toho psa. A co mi přijde úplně největší hnus, a doufám, že mu to ta dcera nikdy nezapomene, tak on prý, aby to vypadalo ještě víc jako důvěryhodně, tak on se snažil tu malou holčičku dávat k té mrtvé matce, aby až tam policajti vtrhnou, tak aby viděli tu scénu, kdy se holčička tam prostě sápe po té mamince. A on si byl zřejmě vědom toho, co za odpornost tohle je, protože on se tím chtěl jako nějak krýt, aby ho nepodezírali, že tohle přece žádný otec jako neudělá. Bohužel ale tenhle trajo. No a potom v bytě ještě porozhazoval věci a podobně. A podle všeho právě tady tohle byly ty momenty, kdy teda ten jeho mobil zaznamenával kroky, takže tady tohle moc nedomyslel, že asi není dobrý chodit s telefonem po bytě, ale naštěstí to teda ne o nedomyslel, i když já osobně si myslím, že to byla jenom otázka času, než by na něj vyšetřovatelé přišli. Co bylo dál taky šokující, tak bylo i to, jak se babi schoval po tady tomto přiznání. Na internetu koluje spousta fotek, jak se tam jakoby nese Někde se psalo, že se snad i usmí, usmíval mezi těmi policisty. Byl vždycky načesaný, upravený, působil, jako by si to snad užíval pozornost fotografů. I když teda je fakt, že na první pohled, teďka nechci, aby to vyznělo nějak blbě, vzhledem k tomu, co odporný ho udělal, ale... On fakt na první pohled, podle fotky, tak na mě působil jako docela pěkný, příjemný chlap. A já kdybych jako nevěděla, co se stalo, tak bych to do něj fakt neřekla. A samozřejmě to si ví, že vrazy nevypadají jako vrazy, ale z někoho to prostě cítíte, i když vypadá, já nevím, jako model. Ale prostě z tohohle chlapa podle fotky, tak já bych to do něj fakt neřekla, ale on měl nebo má prý uh, narcistickou povahu a on si asi vážně myslel, že mu to všechno projde. A co mě teda zaráží, tak uh, tento muž s očividně nějakým psychickým problémem, když byl schopen spáchat to, co spáchal tak mě trošku udivuje, že tento muž byl pilot. Já teda nevím, jestli, jestli lítal u nějakých větších společností, to si myslím, že asi ne, ale myslím si, že jako nelítal rozhodně sám a co jsem slyšela, tak piloti mají nějaký speciální psychotesty, nevím přesně jako jak to je, nechci tady si nějak vymýšlet, ale evidentně on se teda asi musel umět hodně přetvařovat. Ale naštěstí teda spadla klec a Babis byl obviněn z vraždy své manželky a soudu trvalo nakonec něco málo, jenom přes hodinu, aby ho z tohoto činu usvědčili. A Babis si vyslyšel trest v délce 27,5 roku a tento trest si má odpíkat ve vězení Korydalos, což je prý velmi drsné vězení. A rodiče Caroline se nechali slyšet, že jsou rádi, že si trest odpikává právě tam. Oni říkali taky samozřejmě, že dceru jim to nevrátí, ale prý aspoň částečně cítili nějaké zarosti učinění a byli rádi, že mu to neprošlo. Rodiče Caroline tak se taky nyní starají o svoji vnučku Lidi a vychovávají ji na ostrově Alonisos, kde vyrůstala taky Karolin. A nutno říct, že o vnučku se chtěli starat taky rodiče Babise, což teda jako já chápu, že oni přímo nemohli za to, co udělal jejich syn. Ovšem, myslím si, že pro holčičku je stoprocentně lepší, když bude vyrůstat s milovanými rodiči své maminky. I když teda musím říct, že co jsem tak četla, tak rodiče Carolyn jsou i přesto všechno otevřeni ve svém domě přijmout i rodiče Babise, což teda musí stát asi hodně úsilí tohle překousnout, ale píše se, že v tomto oni myslí právě na tu lidi, že i láska od druhé babičky a dědečka je pro ní důležitá. A musím říct, že za tohle rodiče Carolyn obdivuju, protože Tohle by většina lidí asi nedokázalo, si myslím. No a ještě na závěr dodám, že ono ve finále bohužel ten Babis v tom vězení se asi nemá úplně špatně, protože údajně prý pracuje a vypadá to, že i díky tomu si trest odpiká asi v délce zhruba jenom 18 let. Takže tak, co na to říct? E, I tady na YouTube najdete třeba rozhovor přímo s Babisem, jak on vlastně popisuje jak si vymýšlí, co se stalo. A je to fakt hodně zvláštní se na to dívat, když uživíte, jak to bylo. Já vám semka dolů schválně hodím odkazy. Pro mě je to fakt jeden z činů, který se mi vrili do paměti a já doufám, že se vám mé zpracování líbilo. No a příště se na vás budu těšit už u českého případu. Mějte se moc krásně, užijte si víkend a ahoj zase příště.